No co? Volá. Bude to vidět. Pravda, doručená. No co? Dobře, stále. No říkám, že, vole, doručená zpráva. zpráva. Doručená, já slyším moc dobře. Říkám, že je zpráva doručená. Ano, já řekl. No, že to určitě, ne? Říkám, zpráva je doručená, ne přijatá. Dobře. A ty prosím. Co? Nejenom já, musíme přistaj, nemusím přistat Bohu. Přistaj mě. Ani přistat mě. Ty údajně přisahal, no. A to je otázka pičo, přistat. No, jasně, no, o co? A ne to je tři kotě. To zvedneš, Lusko, ahoj Lusko, a musíš takový, ty to umíš. Neříkej, že ne, u nás je třeba Sance, ICK. No, ale to řekni, pane Bože. A řekneš, takhle to, ty to umíš, takový ten vážný. No, jasný, no, jasný. A Lusko, ty bylo, teď byl uměl. On je ukázal špatný, že si mu říkal ty věci. Jo, on mi tady, já vím, že to je, počkej, neříkej. Neříkám proti, jo. A to jsi to řekl. Neřekni to nic. Ty mi to řekl. Ale to bylo ten normál, protože mě, on je super špatný, proč mi tady, on prostě neví, co s tebou má dělat, fakt tě má rád. Neví, co má s tebou dělat? Jak nemá... Já bych to řekl, pojď, to meleš. Jo, dobře, ale to jsou pičoviny, vole. Jak jako, a tam ty z toho vyplývá, vole, jako, že vlastně za to může ona, vole. Nemůže. Alešu, no. Já tě představuji, a zkomprimuj to. Hej, Romane, není to blbý, vole. Není to blbý. To udělej sám, a víš, si to řekni, že Alešu, to je líto. já to Můžeš to bude ode mě brát, ne? Myslíš, to bude ode mě brát, když jí to řeknu? Alešu, no. Prosím tě, dej mi to mluvit. No, dobře. A dneska nic? Jo, dobře. Bude, a víš proč? No. Protože ty si koupil dárek, ona ti koupá dárek. No. A tam jde o přátelství. Jo. Nevíš, Dobře, no. Ona prostě tě bere jako dobrýho kamaráda. No. Já tě beru jako nejlepšího kamaráda. No. Ty si to, píče, tak já nevím, já jsem prostě tatám, nebo já... Ale jo, dobře, já jí zavolám teda, jo. A musíš říct, že fakt, že... Než že ty kokot řekneš... Roman, tak restaurovala. Kurva, já tady nejsem. Já jsem... Připomeň si. Připomeň si. No piči, tak kurva, nevím to mlčit. Jsem doma a ty seš tady. no. A litu toho, udělal jsem chybu, kterou prostě litu, už budu snažit, aby to nikdy neudělal. Co jsem mi psal? No, dobře, no. Já jsem se smysku. Ahoj, Luci. To takhle píše, jo? Jak se píše až? Ne, že. A je, že, Je sais français, corrige alpulé. Jsem naučil francais? Ne. Nebo ruské? Mongolsky spíš za mnou. Mongolsky. Oboží, ale